фразы на чешском, которые пугают иностранцев. Je mi to úplně jedno. Hele, teď na to nemám čas. Upřímně řečeno, moc se mi to nelíbí. To už s tím nic neuděláme. Já bych to udělal jinak, ale je to na tobě. Můžeš si myslet, co chceš. To není tak hrozné. Klidně mi to řekni na rovinu. To si děláš srandu? To myslíš vážně? Чехи не грубые, они просто говорят прямо: «Сохрани да пригодится».